král bílého peří. Za dávných tmavých nocí si utlačovaní obyvatele dnes ztracené říše vyprávěly legendy o králi bílého peří. O jedné z mnoha podob jejich velkolepého boha. Jejich bůh přicházel v několika různých podobách, ale žádná nebyla tak krutá a zlověstná jako král bílého peří. Své jméno dostala bytost právě takové, protože kdekoliv se prý král ukázal, nezůstal po něm jen masakr, ale i neposkvrněná bílá peříčka. Králi se také přezdívalo stělesnění pravdy protože jeho mocí bylo odhalit jakékoliv lži a intriky. Odhalené lháře pak čekal boží trest. Král je buď krutě zardousil, nebo je odvedl sebou do podzemní říše, kde jejich duše bloudily do konce všech dní. Co se týká fyzické podoby krále, nikdo si ani dnes není jistý, jak vlastně vypadá. Nikdo, kdo o králi alespoň někdy slyšel, se mu nechce stavět do cesty ze strachu, že by je mohl uznat prolhanými a odnést je pryč. Krom jeho podstatného znaku, bílých peříček, je o něm ale známa ještě jedna věc. A to jest, že jezdí na mrtvém okřídleném oři, na rozkládající se mrtvole koně, které už dibují kolem poletující krkavci zbytky kůže a masa. K této bytosti se kdysi modlilo. Lidé utlačování a omezování krutým vládcem se modlili, aby lži které obyvatelům do očí říkával nezůstali králem nevyslyšeny. Po nocích tiše šeptali volání o pomoc, z domény boží. Ti lidé jež měli být popraveni, nebo mučeni, posílali své nářky k nebesům skrze slzy. Malé děti. Ve snách doufali, že zvenčí zaslechnou dusot koňských kopyt, že jim na dřevěném rámu okna spočine to jediné bílé pírko a utvrdí je v jejich snažení a trpělivosti. A jedné hluboké noci král bílého peří skutečně přišel malý chlapec, který té noci nemohl usnout, se v posteli převaloval sem a tam. Sledoval paprsky měsíčního svitu, které si dělali cestu do domu skrze mezírky v dřevěných dveří. Když tu najednou paprsky zmizely, svět venku potemněl, jak se měsíc v úplňku schoval za mraky. Zvenčí se ozvalo zamáchání obrovitých křídel a co si těžce dopadlo na cestu před domem. Chlapec se v posteli posadil a nastražil uši. Zvenčí se ozvalo táhlé zařvání koně a dusot kopit prozradil, že je jezdec i se svým koněm stále v pohybu kluk vylezl z postele. Pomalu, aby nevydal ani hlásku, se připlížil až ke dřevěným dveřím a otevřel je. Do obliče mu vletělo pár bílých peříček. Byl tady. Král přijel odsoudit krutovládce. Kluk vyšel ven, zavřel dveře a vydal se po stopách kopit na cestě. Utíkal, seč mu nohy stačily, aby byl svědkem příchodu spasitele. A dohnal jej. Vedle rozkládajícího se okřídleného koně pochodovala mohutná postava v brnění skápí. Kolem ramen a krku se této postavě třásl hustý límec z bílých peříček. Velkých i malých. Právě z tohoto límce jich značná část odpadávala. Když se malý kluk pozorněji podíval kolem sebe, viděl, že stojí téměř před hradní bránou. Tak blízko hradu chlapec ještě nikdy nebyl spodině bylo přísně zakázáno se tam přiblížit pod výhruškou trestu smrti. Hrad nebyl nějak veliký. Byl tak akorát dostačující pro několik větších komnat panovníka. Zbrojnice a nádvoří, které bylo hojně využíváno ke cvičení vojáků a stráže. Právě hradní stráž krále spozorovala a skřížila halapartny, aby bylo cizinci jasné, že není na hradě vítán. Král bílého peří tomu ale věnoval pramalou pozornost. Pustil těže svého oře, uchopil rukojeť svého meče a jediným švihem rozpůlil oba strážce, sesílajíc z pršku krve až za bránu kterou následně hrubým kopnutím rozrazil do kořán. Kluk vyjekl a rychle se schoval za blízký keř, kde si zakryl rukama pusu. Král bílého peří se krátce ohlédl přes rameno, ale když za sebou nikoho neviděl, pokračoval dále do hradu. V tom již byla veškerá stráž na nohou, Kvůli hlasitému rozkopnutí brány. Někteří při pohledu na krále stuhli hrůzou, další rovnou prchali a zbytek se i tak zoufale snažil bránit svého vládce. Na krále Bílého peří se vrhlo několik bojovníků, ale všichni byli rozcupováni. Z nádvoří se stalo moře krve a mrtvol vraždící příchozí prošel celý hrad, dokud nenašel v koutě se choulícího krutovládce. Vytáhli jej ven na nádvoří, na to velké pohřebiště a donutili jej si kleknout. Vládce ronil slzy a prosil o slitování, ale jeho nářek byl rychle umlčen, když mu král vrazil svůj meč skrze hrdlo. Postupným otočením čepele pak byla hlava odtržena od zbytku těla. Malý kluk s hrůzou hleděl na scénu před ním. Král bílého peří uschoval svůj meč zpět do pochvy a vydal se ven z nádvoří směrem ke svému koni. Na cestě stanul před malým chlapcem který se bál pohnout, byť jen opíť. Mohutná postava stála Mála proti té malé, nicotné, v naprostém, naprostém tichu. Jediný zvuk, jenž jste mohli zaslechnout, bylo šustění větru. Brnění krále bylo místy popraskané a poškrábané. Helma byla vytvarována do podoby symbolické koruny. Na nejpřednějším výstupku této koruny se leskl diamant ve stejné barvě jako královi oči. Králova tvář samotná byla jen holou lepkou se zuby zbroušenými do špiček. Krvelačné stělesnění boha, jenž chlapec uctíval stálo přímo před ním. Těžká zlověstná aura obepínala chlapcovu mysl. A tak radši zavřel oči. Očekával nevyhnutelné, že i on bude zabit jako jediný svědek krvavého masakru, který se na hradě odehrával. Ale král Klukovi nic neudělal. Ten chlapec jej nezajímal. Obešel ho Nasedl na svého okřídleného koně a se zvukem máchnutí obrovitých křídel zmizel stejně rychle, jak se objevil. Chlapec byl nalezen promrzlý blízko hradní brány. Nikomu neřekl, co viděl, ani jak se dostal až tak daleko od domu. Všem ale bylo jasné, čeho byl světkem protože po celém nádvoří se válela bílá peříčka. Nebylo jich moc, ale bylo jich dostatečně, aby o sobě dal král vědět. Podle legend si král bílého peří přijde pro každého velkého lháře. Nikdo, kdo krále někdy spatřil, nepřežil. Vyvstává tedy otázka. Jak to, že já vím, jak vypadá?